Všem maminkám, tatínkům, babičkám a dědečkům je věnován Mezinárodní den seniorů, který připadá na 1. října. Připomněli si ho také v Kobylí, kde 2. říjnovou neděli tamní sokolovna doslova praskala ve švech. Založili jsme si takovou tradici již před 2 lety, kdy jsme svým způsobem uspořádali první setkání seniorů. Bohužel pandemická situace minulý rok nám nedovolila tuto akci zopakovat, tudíž se scházíme opět po 2 letech. V současné době je ta potřeba toho setkávání ještě daleko vyšší než v minulosti, protože seniori v současné situaci nemají tolik příležitostí se potkávat v takovém množství, v jakém se potkají tady, a chceme jim dát tu příležitost, aby se spolu pobavili, aby zaspomínali na staré časy, anebo probrali ty časy budoucí. Letošní program byl opravdu pestrý a uspůsobený tak, aby zdejší seniory nejen pobavil, ale také informoval. Například o všech zásadních novinkách z místní pečovatelské služby, která se stará nejen o seniory, ale také o rodiny s dětmi a další potřebné. Hlavními hosty slavnostního odpoledne pak byli Jiří Kokmotos a Zdeněk Junák z Českého rozhlasu Brno. Vybrali jsme si je z jednoho prostého důvodu, protože působí v Českém rozhlase Brno a Český rozhlas Brno jako taková stanice je u nás Kobylí velice poslouchaným rádiem. Oba pánové tam mají své pořady. Pan Zdeněk Junák má svůj pořad Srdcovky, který je jedním z nejlepších pořadů, které vlastně České Brno vůbec vysílá. Já jsem v Kobylí poprvé a když jsme se měli od těch velkých Pavlovic, tak jak se tady člověk vyhoupne na ten kopec a teď vidí ta krásná údolíčka, tak jsem říkal, Jirko, to je tady paráda. No a Jirka ten mě hned zasvětil, že to jsou Modré hory, hned mi posledně, jako řekl, tady bylo velký jezero, že jo, který tedy se nějak vypustilo, nebo ta voda zmizela, ale prý, protože byla spodní, tak se zase může objevit, že se to možná časem vrátí a tak dál. Je pravda ta, že ani jeden, ani Jirka, ani já jsme nevěděli, od čeho název obce Kobylí vznikl, ale paní Obadajová nám to objasnila, dostali jsme dokonce knihu, o které se o tom můžeme dočíst, takže zítra mezi 9. a 10. se všichni ti, kteří neví, jak vznikl název obce Kobylí, tak už se to doví. Já do Kobylí jezdím hodně rád, ale vlastně díky děvčatům z muzea ono to vzniklo. Paradoxně láska Kobylí vznikla v Břeclavi, tuším, když jsme se vlastně poprvé potkali se Zuzanou Šoršovou, která spolupracuje tady v muzeu Kobylí na akci setkání přátel Jižní Moravy, hodně krojovaných a tak dál, a to máme společné. A ona právě přišla a řekla, přejďte do muzea. Já jsem si říkal, že to byl nějaký místní muzeum, nic moc, jako úplně moc se mi nechtělo. A když jsem přijel a viděl jsem, co tady vlastně jako děvčata vybudovala, tak teda velký hlubokosklon a od té doby vždycky s trošku velkou omluvou jsem moc rád vracím, protože jednak jsou tam skvělé programy a jak říkám, to muzeum má tak skvělého ducha, jako málo které muzeum, které jsou různě po dědinách a mapují vlastně historii života na dědině, tak to kobylské bych řekl, že je hodně speciální a stojí za návštěvu. Tak proto ta láska ke Kobylí a jsou tady fajn lidi. Pořad Srdcovky na cestách nejen, že divákům přibližuje práci v rádiu a její zákulisí, ale je také plný veselých historek a pěkných písniček. Nikdo chleba neukrojí, nikdo vínka nenaléje. Mal som miluš maněse, nech jim za to pán Bůh strese. Seniori jsou skvělé publikum, protože ty se umí bavit, mají jisté životní zkušenosti, ví, že ten život není jednoduchý a když se za tím svým životem ohlédnou, tak se určitě chtějí potěšit a pobavit, protože ještě všichni mají před sebou spoustu nádherných pestrobarevných dnů a o to my s Jirkou přispíváme. Co mám říct, když jezdím se sedmdesátníkem, že jo? Ne, já musím říct, že práce pro seniory je bezvadná, protože Český rozhlas Brno má vlastně drtivou většinu svých posluchačů v té kategorii 60+. Já vím, že kolikrát třeba i kolegové v Praze se nám smějí, že jsme takové jako lidové rádio a pro ty staré, ale já bych chtěl říct, že si myslím, že dneska na mladé posluchače, teenagery nebo prostě na ty lidi v produktivním věku cílí kde kdo, všichni chtějí oslovat je. A ta úcta přece jenom dělat i něco pro tu generaci těch starších, díky kterým tady konec konců jsme,
takže je strašně důležitá. Setkání pro seniory zorganizovalo vedení obce v čele s kulturní komisí a za pomoci tetiček z muzea. Ovšem podzimní setkání v Sokolovně není jediná příležitost pro jejich společenské vyžití. Dáváme jim i jiné možnosti. Naše muzeum je seniorům otevřeno a kdykoliv můžou do muzea zajít na kávičku, na dobrý zákusek a svoje vzpomínky předat dalším generacím.